Šejterská svině. Dobře, pojď sem, já ti to ukážu. Pojď sem. Pojď sem, Aneto. Ne. Natočka, ať to vidí. Ty se vlastně zezeru dopředu, vlastně zrska. Že je zrska? Že jo. Okay. Tak jsem ne. Já, že jste nasrán? Šikanuju mě. Tak to ty. Teď mám dělat? Držu. Rusky, vole. Prašťouchy Anetu. Nechci, hnusná. To tam natoč, jak to říká, řekni to. Ahoj. Jmenuji Honza Jašek a paní Aneta je taky hnusná.